Ahoj všichni, vítám vás u mého nového videa, vítám vás na kanále Ušmajdy a tak trošku si troufám tvrdit, že vás vítám u nejdůležitějšího videa na mém kanále v roce 2018. Je to pár měsíců zpátky, co mě a moje YouTubeoví přátelé kontaktovala Luca Sejroška s tím, že když už máme takový přebytky kosmetiky doma, jestli neuspořádáme nějaký dobročinný bazárek a výtěžek nedáme na nějakou dobrou věc. Já jsem na konto téhle informace kontaktovala kluky z drogerie zde, zda by nechtěli nějaký produkty právě dát do našeho bazaru a vzniklo z toho něco mnohem hezčího. A tímto bych vás konečně oficiálně chtěla pozvat na první ročník YouTube Celebrity Bazaru. Tenhle bazárek se bude konat 17. února od 12. do 20. hodiny ve vnitrobloku v Praze v Holešovicích. A na koho se můžete těšit? Budu tam já, moje maličkost, bude tam Hanička z kanálu Pelikán Beauty, můžete se samozřejmě těšit na Lucu Sejrošku, na Lucku ze Svět podlelu, Evičku Flap G, Mílu z Milano Stylu, Veronku z Blueberry Pink, Domču Domy Happy a potom Barunku z kanálu Barbora Ash. My všichni se na vás budeme hrozně těšit. Budete si tam moc od nás koupit naší vytříděnou kosmetiku, samozřejmě perfektně vydezinfikovanou, spoustu nových věcí, spoustu i drahých produktů, které si budete moct koupit za zlomkový ceny. My jsme totiž oslovili spoustu firem a spoustu partnerů, se kterými běžně během roku spolupracujeme. A opravdu musíme poděkovat, že spousta z nich darovala produkty do našeho Celebrity Bazaru. A právě ty si tam budete moct taky koupit. Budeme tam mít luxusní sladký candy bar, za to děkuju moc Leničce z Lenčiny cukrárny a budete si moc koupit makronky, tartaletky, cupcakey, všechno ochutnat a věřte, že je to fakt, ale opravdu výborný. Stánek tam bude mít taky hlavní partner celý akce, což je firma Lakma, čili Sidolux, takže si budete moc zakoupit nějaký pořádný první třeba voňavý Sidolux, doporučuji jednoznačně ten bílej. A budeme tam hlavně my a budeme se na vás hrozně těšit. Co je teda třeba asi říct, nebo nutno říct k tomuhle Celebrity Bazaru? Hned jak vyjdou tyhle videa, které budeme vydávat všichni současně, tak bude možnost se pod tímhle videem v odkaze na www.celebrity.cz zaregistrovat do časového pásma. A já vám hned vysvětlím, jak tohle vlastně všechno funguje. Vy se prokliknete na stránku Celebrity.cz, zaregistrujete si vstupenku, veškerý vstupný na tuhle akci je samozřejmě zdarma. Proč jsou daný časový pásma? Je to z jednoho prostého důvodu. Jednoznačně první věcí, která je nejdůležitější na celém tohle Celebrity Bazaru, je vybrat co nejvíc peněz na nadační fond Vrba. O tom vám za chviličku povím. A jako druhá věc, na který nám hrozně záleží, je ta, abyste si vy a my tuhle akci užili úplně naplno. Nechceme z toho dělat žádnou YouTubeovou akci, kde nás budou tisíce lidí a my se vám nebudeme moc věnovat. A tak právě proto, abyste si to vy i my perfektně užili a měli jsme to jako skvělý sobotní odpoledne, tak jsme zvolili formu registrace a formu registrace do časových pásem. Vy se prokliknete na stránku, vyplníte svůj e-mail a zarezervujete si čas nebo časové pásmo, ve kterém se na ten Celebrity Bazar dostavíte. Přijde vám pozvánka s veškerýma informacemi na váš e-mail a co je určitě nutné říct. Pokud kdykoliv během dalších dnů zjistíte, že na akci se dostavit nemůžete, tak se i přes tenhle odkaz Celebrity.cz můžete odhlásit a uvolnit tak místo komukoliv jinému. Jedna další důležitá věc je, že databáze e-mailů bude po téhle akci smazána a nemusíte se tedy nikdo z vás bát, že by ty e-maily byly dál zneužívané pro nějaký komerční účely. Vůbec, databáze bude smazaná, takže se nemusíte bát. My se hrozně budeme na vás těšit. Díky téhle registraci my budeme mít možnost regulovat počet lidí právě v sále ve vnitrobloku a budeme se vám moc věnovat. Budete se s náma moc vyfotit, budeme si moc popovídat, budeme si moc spolu dát třeba nějaký dobrý nápoj nebo si dát spolu právě nějakou dobrou sladkůstku. A tohle si myslím, že bude pro všechny z nás to nejdůležitější. Další věcí, kterou bych chtěla zmínit, je ta, že se nemusíte opravdu bát, že by, když se zaregistrujete do pozdějšího časového pásma, na vás produkty nevyzbyly. To v žádném případě se nestane. My budeme věci
všechny možný na ty stoly dávkovat v uvozovkách v průběhu celého bazaru. Takže opravdu se nebojte, kdybyste měli čas pouze večer, že na vás nic nevyzbyde. Ne, my to všechno budeme opravdu na ty stoly dávat postupně, takže na každýho z vás určitě vyzbyde. Teď jak to bude chodit? Vy při přístupu na Celebrity Bazar si budete zaměňovat finanční hotovost, dá se platit pouze hotovostí, ne bankovníma kartama, tak si zaměníte finanční hotovost za žetony. Žetony budou, jestli se nepletu, v hodnotě 25 korun a na stáncích budete mít všechno označeno buď množstvím žetonů, kolik to stojí v množství žetonů, anebo v korunách a budete platit na stáncích právě těma žetonama. Myslím si, že tohle jsme vymysleli výborně. Já bych hrozně, hrozně za celou organizaci chtěla poděkovat klukům z drogérie zde. Opravdu netušíte, kolik práce za tímhle projektem, který si opravdu ze srdce děláme jenom my sami. Nepomáhá nám s tím nikdo, nějaká obrovská firma. Všechno to děláme my sami, všechno to vzniklo v našich hlavách. Všechno to vzniklo v hlavě Luci Sejrošky, která tím žije, stejně jako tím žijeme my. A kluci z drogérie zde opravdu odvedli perfektní a docela dost těžkou a náročnou práci. A za to jim opravdu, za to si zaslouží opravdu obrovský dík. A teď by bylo určitě asi nejvhodnější říct, proč tohle všechno děláme. My jsme se rozhodli a vybrali jsme si nadační fond Vrba. V České republice a moc se o tomhle tématu nemluví a myslím si, že je důležitý, aby se o tom tématu mluvilo, že v České republice ovdoví ročně kolem 25 tisíc rodin a nadační fond Vrba se právě snaží pomáhat těmhle ovdovělým rodinám. Funguje to a pomáhá i právě formou hospodyně, kterou my bychom chtěli zafinancovat na půl roku. Částka na půlroční v uvozovkách provoz jedné hospodyně je 130 tisíc korun. A tahle jedna paní obstará a pomůže 5 až 10 rodinám za rok. Ta částka je obrovská a my hrozně, hrozně doufáme, že se dostaneme na částku vyšší a že vybereme mnohem víc peněz. Doufáme v to, doufám, že vy nám v tom pomůžete a myslím si, že pokud se to povede, tak to bude úplně perfektní a máme z toho všichni trému. To každopádně, je to něco, co děláme všichni úplně poprvé. Nikdo z nás nemá zkušenost s pořádáním charitativního bazaru a hrozně všichni doufáme, že se to povede. Držíme si palce. Každý den spolu komunikujeme, mně se tohle hrozně líbí. Když vám teď řeknu úplně svůj názor, který na to mám, já poslední týdny nežiju ničím jiným. Myslím na to každý den, těším se na každou zprávu, kterou mi někdo, s kým právě na tomhle pracujeme, pošle. Těším se na každý e-mail od firem, který nám dávají produkty, který s náma chtějí v tomhle spolupracovat. Píšeme si každodenně, je to x-hodinová záležitost. Tvrdě na tom makáme, snažíme se opravdu sehnat zajímavé věci pro vás, aby byste chtěli přispět na tuhle dobrou věc. Co je třeba fajn ještě říct, budete mít pod tímhle videem účet, bankovní účet, na který budete kdykoliv moc poslat peníze. Pokud se nebudete moc právě na tenhle YouTube Celebrity Bazar dostavit, tak budete moc poslat finanční hotovost. Dole budete mít tedy hozený bankovní účet a já vás moc prosím, abyste do poznámky, pokud budete posílat byť 50 korun nebo 100, abyste do poznámky napsali YouTube Celebrity Bazar nebo Celebrity Bazar. Díky tomuhle potom nadační fond Vrba zjistí, který peníze šly díky nám k ním a budeme na konci celý téhle akce moc lépe spočítat, kolik vlastně se díky nám, youtuberským bláznům, vybralo. Co k tomu říct víc, neskutečně se těším. Hrozně, hrozně, hrozně. Už je to za nějaký 3 týdny a já doufám, že se vás tam dostaví co nejvíc, že se tam uvidíme, že se spolu popovídáme, že to všechno proběhne v pořádku, že to proběhne v pohodě, že vás tam bude opravdu nejvíc. A opravdu se té registrace nemusíte bát. Já si myslím, že se dostane na každýho z vás a že si to tam užijeme na plný pecky a hlavně, že vybereme co nejvíc korunek na nadační fond Vrba. No a to by možná z tohohle videa bylo všechno. Já se budu hrozně těšit. Děkuju, že jste shlídli tohle video. Doufám, že se uvidím
se spoustou z vás právě toho 17. února. No a uvidíme, no. Musíme vybrat co nejvíc. Tak jo, mějte se krásně a já se na vás budu těšit. Právě 17. února ve Vnitrobloku v Praze v Holešovicích. Ahoj!